Tak, první jedle bělokorá pod Břízkovcem. Je krásný strom. Jedlí je v Brdech celkově po Skromnu. Je to opravdu strom, který by se dle mě mohl vysazovat hojněji a myslím si, že tyhle jedle, co jsou tady, tak to jsou takové ty poslední zbytky z dob minulých a ten odhad stáří tady těch jedlí, tak já teďka nevím přesně, jak to určil Roman, ale já to typuju kolem nějakých třeba 120, možná 150 let. Tak jenom úžasný strom, který je tady tak pěkně schovaný a doufáme, že vydrží co nejdále. Nádhera. Zdravím všechny milovníky HKO Brdy. Dnes jsem si udělal výlet na vrchol Třemšín. Je to z důvodu toho, že i zde je schovaná jedna z nejmohutnějších jedlí bělokorých v HKO Brdy. A já jsem se o ní dozvěděl díky Romanovi Poustkovi a rozhodl jsem se teda, že ji také natočím. Takže vám ji za chvilku ukážu. Každopádně dneska tak vyšlo počasí a já si tady vychutnávám výhled na Šumavu. Takže doporučuji, udělejte si sem výlet, stojí to za to. Tak, jedli už vidím tamhle před sebou. Určitě je to ona. Já jsem teda říkal, že je tady schovaná, ale ona teda moc schovaná není. Je tady celkem na otevřeném prostranství, protože se tady kolem ní taky kácelo, ale ten les se tady celkem rychle obnovuje, takže bude to pár let a jestli vydrží, tak bude za chvíli zase pěkně schovaná. No a nachází se tady hnedka u cesty, u modrý značený turistické trasy, takže když půjdete potom z Třemšínu dolů, tak je po pravé straně a už si ji všimnete tady ze zhora z Mítiny, jak ji vidím teďka já. Jedle s číslem 21 a vypadá, že je zcela zdravá. Krásný strom. Další jedle
tak je schovaná v přírodní rezervaci Fajmanovy skály a Klenky. Tady jsem ještě nikdy předtím nebyl. A musím teda říct, že je to dosti klidné a tajuplné místo. Je toto místo zasáhl kůrovec, jak můžete vidět, ale je tady mnoho statných smrků, které odolaly a těch jedlí je tady víc, ale já se jdu teďka podívat, nebo takhle, jdu najít tu, která je nejmohutnější. A je v první 5 seznamu Romana Poustky. Tak, netrvalo mi to ani dlouho. Já mám samozřejmě od Romana značku v mapě, ale ta jedle tak je hezky vidět i celkem z dálky, protože se tady vymyká tomu ostatnímu porostu. A musím teda říct, že je to velice pěkný strom a je zcela zdravá. Tuhle jedli, kdyby mi Roman neporadil, tak tu bych určitě nikdy nenašel, protože by mě nikdy nenapadlo, že právě v tomto místě tak může takováto mohutná jedle být. Každopádně tak o tuhletu jedli strach nemám, protože ta je pěkně krytá a ta si myslím, že tady vydrží ještě hodně dlouho. Je to pro mě opravdu zážitek, protože jsem tady dnes poprvé. A jsem velice rád, že jsem si udělal výlet a co je pěkný, tak odsud je vidět ta mohutná jedle. Takže já ještě počkám, až mi sluníčko trošku uhne a vezmu ještě jednou dronem tady odsud. Hrozně by mě zajímalo, kolik téhle jedly je let. Já to teda tipuju na 130. To je můj tip. Tak po zklamání přichází opět radost. Došel jsem k té druhé jedli a ta je nepoškozená, je zdravá a já jsem jí objevil minulý rok právě díky Romanovi Poustkovi. Já jsem o ní předtím nevěděl. I když jsem tady lítal dronem, tak mě nenapadlo, že tato je právě ta nejmohutnější. A to je úžasný strom.
takže opravdu stojí za to tuhle jedli navštívit. Je to opravdu místní solitár. Týhle naštěstí si myslím, že nehrozí, že by jí nějaký vichr vyvrátil. Jo, ona je opravdu dobře krytá. Má tady dokonce i buky ze západní strany. No, takže já si myslím, že tahle jedle tak nám vydrží dlouho. Rád bych jenom dodal, tady přátelům třeba z Dobříše, z naší tady domoviny, tak my takovouhle jedli na Dobříši nemáme. Nebo aspoň mi o ní nikdo neřekl a žádnou jsem takovou nenašel. Je to úžasný strom. Já ji typuju taky nějakých 130, klidně 150 let. Možná má víc, nevím, ale opravdu tak kéž by takovýchto stromů bylo ve zdejších lesích víc. Já jsem nedávno tak jsem objevil díky panu Ješátkovi ze Šumavy, tak jsem objevil i jedle na Šumavě, kousek od Železné rudy a musím teda říct, že taky jo, přesně takovýhle nádherný stromy, zdraví. Dnes jsem si udělal výlet na další svoje oblíbené místo, které je kousek pod vrcholem Klobouček a i na tomto místě tak je několik pěkných jedlí, které určitě stojí za to zmínit a máme tady samozřejmě i jedle, které jsou jedny z těch nejmohutnějších v celých Brdech. Tady nedávno tak jedna pravděpodobně nepřežila nápor vichřice. No a já jsem jí tak pro srovnání podle letokruhu napočítal nějakých 110-120 let. Tohle je ta nejmohutnější jedle na Kloboučku. Je srovnatelná téměř s tou, co je u Blízkovce. Obvod má taky nějakých 339 cm podle měření Romana Poustky. A jak můžete vidět, tak je zcela zdravá. Úžasný strom. Klobouček, Getsemanka, ale třeba i přírodní rezervace Hradec nebo Kuchyňka. To jsou všechno místa na hřebeni Brd, kde můžete na podzim sledovat nádherné barvy, protože tyhle místa jsou plné pučin. Tady je ještě ta druhá mohutná jedle na Kloboučku,
která by měla mít kolem 310 cm v obvodu a vypadá taky zdravě. Jdu pomalu zase nandat vrtule a snad se mi podaří tyhle jedle taky natočit z ptačí perspektivy. Tak jdeme na to. Tentokrát jsem se vrátil na své oblíbené místo, které se nachází kousek pod Okrouhlíkem a tady je schovaná druhá největší jedle v celých Brdech. Ta jedle patří Vojenským lesům a já vám ji za chvíli ukážu. Každopádně máme tady jeden vývrat, který to nebyl. Ještě na podzim pravděpodobně smrk nevydržel nápor vichřice, která byla tuším letos v březnu. Ale každopádně ty jedle, co jsou tady, tak ty zůstaly všechny. Tak se na ně jdeme podívat. Tady je pěkně vidět rozdíl mezi jedlí a smrkem, když přijde větší nápor. Jo, jedle tady vydržely všechny. Zatím jsem nenašel žádnou, která by padla, ale prostě vedle tady smrk samozřejmě, tak to nedal. Tohle je úžasný, tichý místo. Tady jen tak člověk nikoho nepotká. A co je hlavně fajn, že jak je tady dost vláhy, tak se tady člověk i v těch největších parnech pěkně schladí. Tady ta jedle pod tím Okrouhlíkem, tak to byl vlastně takový můj první mohutný strom v Brdech, který jsem šel hledat. Bylo to tenkrát kvůli tomu, že já jsem si koupil licenci Smart Mapy, které už teda dneska neexistují. Podpora skončila, mapy už neseženete, ale ty mapy tak měly několik vrstev a já jsem právě v jedné vrstvě objevil, že jsou zakresleny nejenom v Brdech i vlastně značky stromů. Jo? Někde třeba jedle, někde smrk a tak když jsem jednou hledal v mapě cesty, tak jsem si všimnul, že tady pod Okrouhlíkem tak je právě značka jedle a hrozně mě zajímalo teda, co to teda je za jedli, když je v té mapě. No a to jsem teda ještě vůbec neměl záměr natáčet, tak jsem se sem vydal a objevil jí tady. A
tenkrát to byl teda velký zážitek, protože já jsem do té doby takhle mohutný jehličnan v Brdech nikdy neviděl. Tady je to opravdu krásný kus lesa. Jedli se tady daří, je tady obklopená několika dalšími menšími jedlemi. Jsou tady smrky a tady máme, přátelé. Toto je dle všeho druhá nejmohutnější jedle v CHKO Brdy a vlastně i v celých Brdech od Zbraslavy až po Třemšín. Je to opravdu úžasný strom. A opravdu stojí za to si sem udělat výlet a podívat se na ní. Jedle by dle všeho měla mít už přes 200 let a je zcela zdravá. Napadá mě myšlenka, jaký les tedy asi býval před téměř 200 lety. Jestli to byl les jako dnes, nebo jestli tady takových jedlí bylo víc. Je tady takový klid, že se mi odsud vůbec nechce jet. Ale musím pokračovat dále. Každopádně doporučuji si sem udělat výlet. Jedle je vyznačená i v mapi.cz, takže máte několik možností, jak sem k ní dojít. Hnedka tady kousek vodní, asi 100 metrů, tak je cesta. A nebo si sem můžete dojít nahoře od skal, na okrouhlíku. Vede sem pěšina ze zhora. Nacházím se na místě poblíž obce Míšov. Je to kousek pod vrcholem Marásek a je to přírodní památka Míšovské buky. Já jsem se trochu zděsil, jak to tady teď vypadá, ale kůrovec zasáhl i tuto oblast. To se nedá nic dělat a já jsem tady natáčel před 2 lety a jelikož mi chyběly některé záběry, tak jsem se sem vrátil, abych tady ještě dotočil něco, co mi chybí. Jak někteří z vás víte, tak právě v přírodní památce Míšovské buky se nachází
největší nebo nejmohutnější jedle v celých Brdech. Je to jedle, která má obvod přes 400 cm a já jsem se o ní dozvěděl díky lesákům z Brd, a když jsem ji tady před 2 lety hledal, tak to byl opravdu zážitek, když jsem na ní narazil. Je to opravdu solitér místní lokality a já vám ji za chvíli ukážu. Jak můžete vidět, tak z přírodní památky Míšovské Buky toho moc nezbylo. Pravděpodobně tady stromy neodolaly vichřici, která byla letos začátkem jara, tuším. A je škoda, že tady popadaly i některé staré buky. Až uvidíte záběry, které jsem tady natáčel v roce 2020, tak je vidět ten velký rozdíl toho lesa tady a jak se les tady může během prostě 1-2 let změnit. Co je teda důležité, tak jedle pořád stojí, vypadá, že je ve zdravé kondici a už teda není tak schovaná, jako byla před 2 lety, kdy jsem ji tady i chvilku hledal, ale tak snad se jí tady bude nadále dařit a snad se ten les tady zase v budoucnu obnoví a bude to znovu takové pěkné, útulné místo plné bučin. Tak, tady ji máme, přátelé. Královna jedle bělokorá v CHK Brdy.